Pastor Apoštolské církve Karel Friedrich má za sebou další misijní cestu. Tentokrát ho touha pomáhat zavedl do dětského domova Morogoro v Tanzanii, ve kterém pomáhal už před dvěma lety stavit byty pro pracovníky. Tým byl složený ze čtyř členů, pastora, dvou žen a dítěte. Ono to začalo někdy loni v Dubnu, jsem se setkal na jedné konferenci s vedoucí toho dětského domova, kde jsme už byli a tak jsme se bavili o různých možnostech a z ní vypadlo, že by ráda nějakou Prostě činnost pro ty děti i pro ty třeba vedoucí nebo ty pečovatelky v oblasti šití. No a tak, tak jsme se tak nějak dali dohromady a, a holky tam jeli, že tam budou šít, učit dělat patchwork a já jsem tam nakonec opládal jeden záchod. Kvůli nezvyklému složení týmu strávili v Tanzánii pouze 10 dní. Takže jsme vlastně zkoušeli, jakým způsobem se dá tam s těmi ženami pracovat, jestli se tam pro ně najde práce a jakým způsobem bychom to udělali. Pozitivní bylo, že se nám podařilo spravit některé šicí stroje, protože tam jim dobrovolníci různě něco přivezli a nebylo to úplně vždycky funkční, takže jsem tam spravoval šicí stroje a... Dělali se tam, šili se tam závěsy, záclony nějakým způsobem se to tam upravovalo. No a pak tam děti měly právě takovou možnost takového určitého jednoduchého způsobu patchworku, kde se dali využít různé zbytky látek. Dětský domov Morogoro se stará o více než 30 dětí. Organizace, která ho provozuje, má i druhý dětský domov, kde je přes 120 dětí. Jaká změna se udála během dvou let, které dělí pastorovi návštěvy? Změnily se hlavně Dobrovolníci, kteří, kteří tam byli, protože eh, oni jsou tam většinou na rok až dva. Ti dobrovolníci eh, z evropský, většinou z evropských zemí. Děti byly také některé nové, ale některé si mě pamatovali, takže to bylo takové příjemné setkání. Tanzanie leží na východním pobřeží těsně pod rovníkem. Díky své rozloze má široké spektrum počasí a navštěvníkům tak nabízí zakusit různé druhy africké turistiky. Koupání v Indickém oceánu, hory, dlouhé savany i možnost navštívit národní parky. Tanzánie je podstatně bezpečnější než Jižní Sudán, je i daleko rozvinutější ekonomicky, je to země celkem v pohodě, kde, kde nejsou nějaké významné střety. Samozřejmě nějaká napětí tam jsou, ale je to taková z mého pohledu opravdu klidná země, kde se věci dají rozvíjet, budovat. Je tam snaha o nějaký rozvoj. Současný prezident usiluje o zrušení korupce. Tanzánie díky svým národním parkům má spoustu turistů a těží z toho hodně, takže se snaží o to, aby, aby ti turisté přijížděli znovu. I přes turistickou oblíbenost, ze které plynou peníze, má stát problémy s financováním sociální oblasti. Ona, ta ekonomika, nějakým způsobem je částečně rozvinutá oproti jiným africkým zemím, co jsem byl, ale není to dostatečné k tomu, aby vybrali dost peněz na nějakou prvostátní sociální pomoc, tak jak ji známe my. Co se týká těch dětí, tak ty jsou opravdu často ponechány na pospás, myslím teď sirotky nebo ty, kteří se ocitnou v nouzi, takže je potřeba je nějak jakoby podchytit. Ten dětský domov, kde jsme byli, teď od minulého roku rozjel i školku, což je taková novinka pro ně, ale pokud jsem mluvil s těmi ženami, které tam pracují, tak je to velice žádané i pro to místní obyvatelstvo. Karel Friedrich plánuje v tomto roce další cesty do Afriky. Pokud bychom letos ještě vyjeli s týmem, což plánujeme asi na červen, tak jsou dvě možnosti dneska, a to je buď Masajská step, kde se snaží získat vodu z nějakého vrtu, mají tam firmu, která jim tam hledá vodu. Pokud by se voda našla, tak by se dalo stavět věž na cisternu a na to by se ještě dali solární panely. A druhá alternativa toho výjezdu je znovu Morogoro, kde se jim podařilo sehnat nějaké peníze, aby postavili třetí dům pro jakou bytovnu pro děti, nebo případně společenskou místnost, která jim dneska chybí.